Ahoj všichni, vidíte u nového videa, ve kterém se společně podíváme na to, co se odehrálo v loňské sezóně majitele za Chrudim a jaké byly ty největší momenty, které nás všechny překvapily. Probereme si klíčové okamžiky, nejlepší hráče a vlastně i v úzovkách největší problémy, ale taky si připomene přelomové zápasy a nejlepší okamžiky, které definovaly minulý ročník. Navíc se podíváme na výsledky hlasování členů mého kanálu ohledně nadcházející sezóny a sponzorů a nastavení rozpočtu, jaká jsou jejich očekávání a co by chtěli, abychom v následující sezóně plnili. Takže pojďme na to. Ještě než se vrhneme do tohoto shrnutí, tak pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte dát like, tak ji určitě odebírejte můj kanál, pokud to neděláte. A pokud nechcete, aby vám utekla další videa, tak si samozřejmě zapněte zvoneček dole pod videem. Samozřejmě taky najdete pochopitelně na Instagramu, odkaz máte též dole pod videem. No a pokud byste chtěli podpořit tento kanál a získat exkluzivní výhody a možnost třeba hlasovat o této série majitele, k čemu se dneska dostaneme, nebo například vidět videa s přednostním přístupem, tak taky zvažte členství na mém kanále. I o tom najdete více informací dole v popisku videa a na mém kanále. Strašně moc děkuji za vaši podporu a teď děkuji na obrazovce všem těm, kteří jsou členy mého kanálu a vlastní permanentky vyšších úrovní VIP nebo do Skyboxu. A teď už jdeme reálně opravdu k tomu shrnutí. Teď se na to pojďme vrhnout. Trošku překvapivě, tedy Fortuna Národní ligu v loňské sezóně vyhrál Prostějov. To znamená, Prostějov postupuje napřímo tedy do Fortuna ligy nebo Šance ligy, chcete-li, je to na vás. Druhá skončila Viktoria Žižkov a třetí teda Dukla Praha. Tito dva týmy tedy postupují do baráže o postup. My jsme tady dostali první začarou o pohopové dva body, nám tady unikla baráž, což je obrovská škoda. A co je pozitivní, tak vlastně za námi ještě Opava, ztráta 3 bodů a potom by tam propast od hlavy dál, to znamená, bavíme se tady o nějaké elitní 500 týmů, takže to je naprosto skvělé. V případě, že bychom tady měli i další ligu, což by mělo být FC25, kluci vývojáři tvrdí, že tam bude i ČFLko, tak by tady vypadla Sparta, Varnsdorf, možná ještě Táborsko. Nicméně Sparta by opravdu tragický výkon, 18 bodů, úplně poslední místo, naprosto jednoznačně. Takže my jsme ale každopádně měli za cíl, abychom nesestoupili vůbec, abychom se nepohybovali v sestupových příčkách, což bylo opravdu to 16., 15., 14. místo, ale tady není o čem, to jsme naprosto v klidu splnili, to byl ten primární cíl typ sportu a tím pádem jsme nepřišli o žádné peníze od našich sponzorů. No a co je taky podstatné, tak jsme si udělali i dobrou výchozí pozici do další sezóny, protože opravdu to čtvrté místo je naprosto fenomenálním výsledkem. Co už fenomenální výsledek nebylo, byla situace v MOL Cupu. Bohužel v MOL Cupu jsme předvedli prostě velmi špatný výkon s Táborskem a vypadli jsme hned v prvním kole. Byť jsme měli velice jednoduchý los a tady jsme měli za úkol dostat se do druhého kola, takže to se nám vůbec nepodařilo. Jinak co týče poháru, tak Táborsko, přátelé, došla žlutá do finále. Táborsko opravdu prolo tím pohárem jako hodně na pána a krom toho, že vyřadilo nás, tak se Táborsku podařilo vyřadit i Viktory Žižkov. Ve čtvrtfinále Táborsko vyřadilo Vlašim a v osmifinále si poradili s Varnsdorfem. Oni měli velké štěstí na los, vlastně ty velké týmy se povyřazovaly navzájem a ve finále Táborsko došlo až do úplného finále, kde bude hrát za Sigmu Olomouc, takže pokud Táborsko vyhraje, tak tento druholigový tým bude hrát evropské poháry a to vůbec nemluvím o tom, že samo o sobě v lize u nás skončilo až 14, takže by vlastně sestoupilo do ČFL, ale na druhé straně bude možná hrát Evropu, takže vzhledem tomu, že hraje s Olomoucí, tak má problém. Jinak baráž ještě není tady nalosovaná, do toho se potom podíváme, až to ukončíme. Týče statistiky teda ještě jednotlivých hráčů, tak nejlepším střelcem se stal prostějovský Malec, 15 gólů v 29 zápasech, druhý skončil Vojta z Varnsdorfu, pak je tam Vachoušek z Vlašimi, ten nám dělal velké problémy. No z našich hráčů je jich tam dost, ale jsou až vzadu, je tam na 10. místě nejlépe postavený Mašek, který dal 9 branek, stejně jako Beran, jenže Beran odehrál o 7 zápasů, takže bych řekl, že je spíš nad ním. No a ještě na 13. místě tam máme Zlatohlávka, který byl tuto sezonu u nás na hostování z Pardubic. Takže dva hráči, dejme tomu na 10. místě, což si myslím, že je docela solidní na to, jak jsme to měli letos nastavené, ale pochopitelně tady obrovský prostor pro zlepšování se. Co je pozitivní, tak nejlepším nahrávačem byl Zlatohlávek. Je škoda, že to je hráč, který odchází z hostovačky zpátky do Pardubic. Možná se nám podaří prodloužit, uvidíme. Nicméně Zlatohlávek 7 asistencí společně s Rosou z Viktorem Žižkov, ale Zlatohlávek odhrál o zápas méně, takže si vysloužil první místo. Na 13. místě tam je ještě Beran, se 4 asistencemi, ale reálně to je vlastně jako by místo 9., protože opět má z těch všech hráčů nejméně odhraných zápasů, ještě Adroniku má o 3 zápasy méně. Nicméně je to vlastně reálně 10. místo, což je naprosto vynikající výsledek. Týče brankařů,
tak tam máme určitě prostor k zlepšení. Myslím, že náš brankař je vynikající, Nalezinek je opravdu velmi dobrý, ale ukazuje nám to na problémy v obraně, protože udržel pouze 3 čistá konta v 17 zápasech, což je opravdu velmi málo. A když se nad tím zamyslím, tak podle mě to je mnohem méně než jeho předchůdce. Nicméně nejlepší brankař byl Šťovíček, který za Duklu udržel 12 čistých kont. Takže už víme teď, že opravdu budeme muset řešit situaci v obraně, která je opravdu velice problematická, protože mít až 14. brankaře, tak to na postup rozhodně nemůže stačit. No a tady je asi největší problém. Měli jsme jeden z cílů od vedení a od sponzorů nemít nikoho v top 10 držitelů žlutých karet. Tak máme dokonce nejvíce trestaného hráče. Společně s Váňou je to Kessner. I když Váňa by to asi vyhrál vzhledem tomu poměru zápasu, má 3 zápasy méně a stejně karta jako Kessner, nicméně to je opravdu velice špatná vizitka Kessnera a 6 žlutých karet je opravdu jako na poměr ligy, samozřejmě to není moc, ale na poměr hry je to opravdu hodně a nikoho dalšího tady nemáme ani vzdáleně, by tady až potom Kutík s Řezničkem 23. místo, takže je opravdu škoda, že Kessner takhle bombil a ono reálně stačilo mít ty žluté karty pouze 4, a stačilo by to na to, aby tam Wagner vůbec nebyl. Takže tento cíl není splněn a zde nám tedy je stržená část rozpočtu. Je to i v černých kartách, máme tady držitele černé karty, tady naštěstí jsou ty karty jakože opravdu pomálu, ale má to spousta hráčů po jedné kartě a je tam tedy Dudl na druhém místě s jednou červenou kartou a to jenom protože vlastně odehrál 17 zápasů, ale reálně těch hráčů s jednou žlutou černou kartou opravdu hodně, takže tady nás to asi úplně netrápí. Jak tedy vypadá naše sestava aktuálně, na čem bychom tady mohli pracovat? Já si reálně myslím, že tu obranu máme jako solidní, nicméně opravdu inkasujeme hodně, například když vidím Míku, který jako má potenciál slušně, tak je ale extrémně pomalej a reálně nevím, kde bere průměr 64, protože někde to musí nastřelovat strašně, protože jinak takhle dobrý prostě dháně není. A evidentně ani to není žádná hvězda, k tomu je tam teda Vilotič, který tu rychlost aspoň jako má 69, což je jako rychlejší než Míka. Ale šlo tam taky o nějaký zvedání potenciálu, ale jinak evidentně to úplně v obraně nefachá tak, jak by mělo. Jinak brankář Nalezinek, která ten bude asi dlouhodobou jedničkou, pokud po měru nesáhne. Trošku mě překvapuje teda ten počet karet Kessnera, že to náš kapitán hraje pravou zálohu a jako tolik karet je opravdu jakože dost. Nicméně mu 35 let a vypadá to, že bude končit s fotbalem, takže máme tady jako náhradníka místo něj Závišku, ale myslím si, že tady bude též potřeba asi za někoho lepšího. Na pozici defenzivního máme velký boj, tam máme Řeznička v základu, ale máme tam k tomu ještě Škvarčeka, který je o tom velmi podobně. Máme tam taky ještě Ruize, tedy ale extrémně pomalý, že proto ani nehraje. No, v záloze máme Berana, to je samozřejmě jeden z těch největších příchodů, které jsme absolvovali, Novotného, který jako je extrémně rychlý a v útoku Zlatohlávka s Maškem. Zlatohlávek tady na hostování z Pardubic, ale myslím si, že by asi nebylo špatné, pokud si to hostování prodlouží, protože byl pro nás dost zásadní, je mladý a myslím si, že by nám ještě mohl dost pomoci. Takže budeme se tady soustředit na tuto část, asi jedno z obránců prodáme, uvidíme taky, jaké nebudou nabídky a pokusíme se vřít nějakého kvalitnějšího stopera, ono taky záleží, jaké máme nastavené cíle odvedení. Když to budu brát od nejlepších hráčů, tak vidíte sami, že právě Míka je náš nejlepší hráč, hodnocení 64, tady se zlepšil vlastně ještě o jeden bod a spolu s ním Kessner, ale říkám, Kessner chce ukončit kariéru, uvidíme, že se ho pokusím přemluvit. Pak je tu Zlatohlávek, který ale říkám, je tu u nás na hostování, Nalezinek, který by měl hodně ještě růst, ale zlepšil se velmi pomalu, protože máme velice slabý realizační tým. Tomhle se nezlepšil vůbec, Dudl o jeden, Řezníček vůbec, vidíte Beran o jeden, je to velmi málo, Vilotič o dva, tak tady asi jako nejlepší progres mi tak jako přijde společně s Maškem, ale ty progresy jsou opravdu slabé a proto bude jeden z cílů taky do příští sezóny zlepšit realizační tým. Když si ty statistiky probereme ještě individuálně v rámci týmu a v rámci vlastně všech zápasů, tak nejlepšími střelci byli teda Beran se Zlatohlávkem, mají po 9 gólech, je tam ještě Mašek s 9 góly, ale Beran to zvládá za nejmenší počet zápasů, což je super, takže 3 9-gólový střelci si myslím, že není špatné, je to hodně rozvrstané, i Vilotič postu stopera, ještě náhradníka, nasázel 6 brany, takže jako úplně super. Takže asistencí, tak nejlepší nahrávačem byl Zlatohlávek a to jakože úplně oparník se 7 asistencemi, což mi ale přijde i tak dost málo obecně na to, že byl nejlepším nahrávačem celé ligy, 7 asistencí mi nepřijde moc. Beran 4, Řezniček 3, Čolič 2, Kessner 2,
Kessner na to je taky dobrý, ty statistiky nic moc. Takové naši krajní hráči vidíte, že ty čísla nic moc, 2 a 2, 4 a 2, to nejsou úplně čísla, která by mě nějak extrémně jako oslňovala. Poslední, co se týče týmu, je ještě naše juniorská akademie. Naše juniorská akademie čítá tady víceméně nějakou základní jedenáctku a jsou tady tři fakt už zajímaví hráči. Jak vidíte sami, tak úplně naším nejlepším hráčem v akademii je Antonín Divíšek, který mu je 11 let a už teď má hodnocení 65, ale ten potenciál nemá nějak extrémně velký. Takže uvidíme, jak on se nám vystříbří. Pak je tady Šašinka 53, co je pro nás podstatné. Máme tady hráče, kteří už můžou se posunout do prvního týmu, a to je útočník Stránský, který mu je 15 let, ale ještě myslím si, že má svůj čas. A pak tady máme ještě Jurošku, tam má hodnocení 48, což je jako velmi slabé taky. Takže ještě budou se muset na sebe zapracovat a teprve potom ještě tam na hostování. Jinak to jsou vlastně jediní dva hráči reálně, kterým je 15 let a už můžou být povýšeně, jsou to vlastně oba dva útočníci. Takže zvážíme, co s nimi. Opět zase záleží, jak je budoucí odvedení, třeba je reálně budeme muset povolat a používat v týmu. Týče juniorského scoutingu, tak máme stále našeho skauta Filipa Dvořáka a reálně ho budu už posílat na skautování vždycky pouze na 3 měsíce, aby to bylo náročnější na hledání těch talentů. Těch 2 měsíců je moc dlouhá doba a nachází těch hráčů opravdu spoustu, to nám najde třeba 50 hráčů a já to dám tady zúžím pouze na pohled 3 měsíce v úvodu sezóny a tím to bude muset skončit. No jinak, co nás ještě zajímá, tak je Fortuna Liga a zajímá nás spodní patra. Aha, tady asi je pro nás důležitá informace, proč asi Zlatohlávka na hostování nezískáme další sezónu. A to z toho důvodu, že Pardubice sestupují do druhé ligy a myslím, že Zlatohlávka budou chtít využít. Takže Pardubice dopadly tragický výkon, skončili z 19 body beznadějně poslední a sestupují napřímo z Fortuna Ligy. No a baráž proti Dukle a Viktorce budou hrát Jablonec se Zlínem, takže to budou těžký soupeři. Si myslím pro naše Soky z první ligy. No jinak ligu nakonec vyhrála Slavia, byť Sparta byla celou dobu vepředu. Aspoň to tak teda vypadá, uvidíme, jestli tak akorát dopadne v té skupině o titulu, to tady nevidíme. Druhá tady Sparta, třetí Plzeň, pak tam čtete Slovácko, Hradec, pátý a šestý Baník. Přátelé, stala se neskutečná věc. Táborsko, které nás teda vyřadilo v prvním kole, dokonce vyřadilo nebo porazilo Olomouc ve finále a Táborsko, které skončilo 14. v národní lize, vyhrálo MOL Cup a bude hrát pravděpodobně konferenční ligu, nebo možná evropskou ligu, jakože LTF. No ještě než se překlopíme do další sezóny, tak je tady ještě podstatná věc. Odchází Filip Novotný, kterého jsme prodali za 600 000 do Mariboru. Je to z toho důvodu, že Novotný vlastně už nemá nějaký potenciál růstu a chce si zkoušet i jinou soutěž, takže slovinská liga jeho další destinaci, takže budeme muset tady řešit ještě post levého záložníka. No a co týče baráže, tak dopadlo to velmi zajímavě. Za prvé Dukla nakonec podlehla Teplicím, by to měla vlastně docela dobře rozehrané, v součtu 4-3 a zůstává tak v druhé lize. No ale kdo postupuje do Fortuna ligy je Viktorka Žižkov, která dokázala porazit Jablonec v tom dvojzápase celkem 3-1 a Jablonec tak padá do druhé ligy tady společně s Pardubicemi a Žižkov a Sokolov budou hrát v Fortuna ligu. Jsem zvědavý, jestli se tam taky udrží. Takže toto byla loňská sezona tak, jak kompletně dopadla. Na to se společně plně podívat na to, jak jsme na tom finančně a jak hlasovalo teda vedení o další sezóně. Tady teda finanční je tady teda finanční zpráva. A to vypadá takto. Skončili jsme sezónu, na svém účtě jsme, nebo máme 925 tisíc, to je ještě před vlastně přijmutím nových sponzorů a také ještě před odečtením pokut od sponzorů. Takže 925 tisíc je náš aktuální rozpočet, s tím, že jsem zjistil, že pokud teda mám správné informace, tak v druhé české lize se nerozdělují prémie za umístění se v soutěži, takže zde máme tedy nula. Jinak tady jako každý rok dostaneme od města podle reality, tak jak město podporuje Chrudim, 700 tisíc, s tím, že očekávané zisky od sponzorů jsou od 2,5 až do 4,6 milionů podle toho, jak to vedení zvolí. Samozřejmě zůstává ultimátním cílem této kariéry pohybovat se okolo rozpočtu okolo 30 milionů ročně, což máme ještě velmi daleko. Tady shrnutí cílů tak, jak v loňské sezóně byly. Takže hlavní cíl typ sportu byl udržet se v druhé lize, to jsme zvládli úplně v pohodě. Měli jsme rozšířit kádru, to se nám taky podařilo, přivedli jsme vlastně 4 nové hráče a měli jsme dbát na rozvoj mladých hráčů. Vytvořili jsme kompletní juniorskou akademii, kompletní, jedeme tomu jedenáctku a staráme se o jejich rozvoj, tak jsme taky splnili.
Potom náš hlavní sponzor, tak tam se měli za cíl dostat se do druhého kola MOL Cupu. To se nám nepovedlo a tím pádem 50% této částky musíme vrátit zpátky, což jak teď koukám bylo 150 tisíc. Takže 150 tisíc vracíme Geogardovi a druhý cíl být na dosah udržení, což jsme splnili úplně v pořádku. No a naším třetím sponzorem byl Chodímský deník, což byl mediární partner, a ten po nás chtěl, abychom neměli nikoho v top 10 žlutých karet, což jsme teda bohužel měli, a tam tedy musíme odečíst celkem 200 tisíc jako pokutu, takže vlastně po odečtení pokut a přičtení financí od Chrudi máme na sebe už momentálně 1 275 000, což je, myslím si, po první sezóně naprostá fantazie a já jsem hlavně chtěl mít po první sezóně stabilní rozpočet. A druhý se tedy pojďme mrknout na to, jaké byly letos varianty, a to začneme samozřejmě opět generálním partnerem. Letos ještě naposledy bude naším generálním partnerem Tipsport. Vypadá to, že by měla fungovat výroba dresů v tomto módu, takže v takovém případě já vyrobím dresy a budu je používat samozřejmě vždycky zase na nějakou dobu. Takže ještě letos ale využijeme dresy, které jsou ve hře dané od kluků, co vytvořili tento mod, a využijeme tady opět Tipsport. Tipsport nám dal opět dvě varianty kontraktu. První za 1,8 milionu, to je taková ta realistická, a druhou za 3,5 milionu, což je taková ta ambiciozní. Já jsem tady zkušebně bez toho, aniž bych vám tomu dal nějaký informace, toto hlasování zveřejnil pro všechny, abyste si mohli vyzkoušet, jaké to je a hlasovat v této kariéře. Hlasovalo v době, kdy to natáčím, přes 200 lidí, což je naprosto nádherný vzorek, prostě, který nám dává velikou zpětnou vazbu na to, jaké cíle byste chtěli nastavit. Takže přes 200 lidí hlasovalo, já si toho cením. Nicméně bylo to takové, aby jsem viděl, kolik z vás ráno mělo zájem hlasovat, jinak to samozřejmě zůstává dále privilegium permanentkářů. A hlavně jste měli informace o tom, jaké jsou cíle. Cíle ty sportu pro ty realistické varianty, tak je v soutěži bojovat o baráž o postup. To znamená něco jako v loňské sezóně, prostě být tam v té top 5-6 a bojovat o tu baráž. Dalším cílem jsou přestupy, a to, že máme pořídit hráče s potenciálem nad 75, to znamená nějakého talentovaného fotbalistu, ať už by u nás měl zůstat, nebo ať už směrem k tomu, že ho třeba do budoucna prodáme za pěkný peníz. No a ostatní cíl potom, další 20%, je pořídit dva trenéry, který budou mít alespoň dvě hvězdy, protože náš realizační tým je opravdu špatný, zatím máme 4 trenéry, všichni mají po jedné hvězdě a my to potřebujeme zlepšit. No a druhý cíl za 3,5 milionu je dostat se do barážeho postupu, to znamená skončit na prvních třech místech. Na přestupech pořídit hráče s hodnocením alespoň 70, což by nám to mělo do pomoci, a ten tým vylepšit opravdu markantně, a to pořídit 4 trenéry, který mají alespoň dvě hvězdy. No v momentě, kdy já to natáčím, tak 67% z vás hlasovalo pro variantu číslo 1. To znamená, do našeho rozpočtu připisujeme momentálně 1 800 000. Máme tady momentálně 3 miliony nějaké drobné a budeme tady se muset pohybovat. Dejme to v nějaké té první 500-600 teoreticky. Musíme pořídit hráče s potenciálem 75 a musíme pořídit dva dvojezíčkové trenéry. Hlavním partnerem zůstává Geogard, s tím, že tady jsou dvě varianty toho kontraktu. První opětovně realistická, druhá ambiciozní. Realistická je dostat se v poháru druhého kola, něco se nám loni nepovedlo, ale vidíte sami, že nás vyřadil následní šampion Táborsko. A druhá část je mládí vpřed. Máme do poháru povolat hráče z akademie. Takže už tady máme hráče z akademie, které budeme potřebovat využívat. A pak je tady druhá ambiciozní varianta za 600 tisíc, kdy je cílem v poháru vyřadit všechny týmy z druhé ligy, to je stejné jako v loni. A pak je tady cíl mládí vpřed, a to nasadit do zápasu hráče z akademie. To znamená, budeme muset mít na stříhačce někoho z akademie tak, aby prostě si zahrál. Hlasování bylo tady už pouze pro permanentkáře a zde 86% lidí v momentě, kdy natáčím, hlasovalo právě pro tuto variantu, pro tu ambiciozní. To znamená, zde tady musíme připočíst ještě vyřadit všechny týmy z druhé ligy v poháru a na stříhačku prostě dostat hráče z akademie, což tam nějaké hráči jsou, ale vidíme, jestli budou plnit tu kvalitu, jako potřebujeme. Takže plus 600 tisíc, což nám momentálně činí rozpočet, abych to řekl úplně přesně, 3 675 tisíc. Mediální partner, a tady je první novinka, samozřejmě mediálním partnerem může zůstat Chrudímský deník,
který nám dá 200 000 automaticky a 200 000, pokud budeme mít někoho v top 3 nahrávačích. A druhá varianta je Sporty TV, mediální partner Sporty TV, pokud by byl, tak bude mít i svoje logo normálně v zápasech, ve vysílání, by byl to náš mediální partner, prostě měli bychom privilegium na Sporty TV, byli vidět zápasy lidmi, s tím, že ty nám dají 250 000 automaticky a 250 000, pokud bude mít někoho v top 3 střelců. Takže budeme se muset střílet nějaký útočníka, který nám pomůže na to, aby tam reálně byl. No a tady to hlasování bylo dlouho vyrovnané, dlouho musím říct, že vedl Deník, ale nakonec to překlopilo a opět v době natáčím, tak 63% vedení hlasovalo pro Sporty TV, takže to je naším novým mediálním partnerem s tím tedy, že budeme muset mít někoho v top 3 střelcích. To znamená, že na náš účet připisujeme ještě 500 000 a vytváříme si na tuto sezonu nádherný rozpočet 4 175 000, což je reálně dvojnásobek toho, co jsme měli v loni. V loni jsme měli 2,4, takže to je skoro dvojnásobek a myslím si, že máme opravdu reálnou šanci na to ten tým připravit na boj o baráž. Takže my tady vstupujeme do nové sezóny s tím, že tady máme teda několik nových klubů, máme tady Pardubice, zůstala nám tady Dukla a připojil se ještě Jablonec, který tady reálně nevidím tady Viktorku Žižkov. Takže nějakým způsobem z nějaké záhady Viktor Žižkov nepostoupila, tak doufám, že to třeba není tím, že to nefunguje, ale Viktora Žižkov zůstala u nás v lize, tak doufám, že třeba neprobujeme do baráže a pak nezůstaneme ve Fortuna Národní lize, to by bylo hodně nepříjemný. Nicméně možná kvůli nějakým požadavku, nevím, prostě Viktora Žižkov zůstala v druhé lize, což je teda fascinující, tak doufáme, že to má nějaký jiný důvod, že to nefunguje. Nicméně tohleto zjistím od kluků, jestli to má nějak prověření nebo nemají a uvidíme teda, jestli nám to bude fungovat nebo ne. Takže tím pádem to bereme tak, že Viktorka Žižkov nezvládla tu baráž a zůstává tady v druhé lize, takže pouze teda Pardubice jsou zde nově. Samozřejmě tedy Zlatohlávek tady ještě je poslední den, poté nás opustí a myslím si, že v Pardubicích asi zůstane. Opustí nás jen tak i Novotný, takže na tyto pozice budeme 100% někoho hledat. Minimálně určitě bude hrát základu už momentálně Látal a my budeme hledat 100% levého záložníka a říkám, musíme zlepšit obranou hru, je opravdu špatná, ale navíc potřebují někoho mezi top 3 střelcema, takže doufám, že tyto dva borci o to zabojujou. No a to bude pro dnešek vše, já vám děkuji, že jste sledovali video až do konce, doufám, že se vám video líbilo, že jste si užili shrnutí toho nejlepšího z loňské sezony majitele, napište mi do komentářů, jaké momenty byly podle vás třeba ten nejzajímavější a co očekáváte vy od nové sezony, já se moc těším na vaše názory. Mějte se skvěle a uvidíme se u dalšího videa. Čau.